Pomoc! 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 O kurva! Teď si to rozdáme jako chlap s chlapem. No, God, please, no! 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 Omlouvám se za způsob dopravy. Já ne. Já bych si to s fleku zopákla, líbilo se mi to. To byla kalba, ještě teď se vzrušením času. To stačí, agentko Wildová. Nope. Tak dost, co je to za blamáž? Nevím sice, co jste vy dva zač, my ale... Jsme... Pokud je tu někdo, kdo by se chtěl přiznat k tomu, co se tu stalo, má poslední možnost, protože potom následky budou katastrofické. Nevím, kdo to udělal, ale mějte na paměti, že hlavním trestem je tady kolega Rumcaj. On vás hodí své kočiště myčince k večeři. A nevěřím tomu, že někdo z vás... Za prvé, nemáte důkaz, že jsem ho ukradl? Za druhé, hned co jsem ho ukradl, jsem ho vrátil! Chce být krmením pro kočky, takže radši se přiznejte rychle. Kdo urval to prkínko od hajzlu? Jak humorné. Agentko Wildová. O, už můžu? Nedávno se z polárního kruhu ztratila tajná laboratoř. Jo, celá sakum prásk prostě prásk. A byla fuč. A co má být? Prováděli tam pokusy s pečetkou transmutačním sérem. Chcete vědět, co to je? Pěkné svinstvo, hele. O kurva. To zajíci obvykle nedělají. Jak vidíte, ve špatných rukách se ze séra PX-140 může stát nejničivější zbraň na zemi. Naštěstí však má velmi výraznou chemickou stopu a pomocí našich nejmodernějších technologií jsme tuto stopu zachytili v Přesně tak. Myslíme si, že některý z tamních obchodníků je zvrhlý zločin. A proto jste tady. Jako expadouch dobře víte, jak myslí a jak jednají. Náš plán je otevřít v centru falešný obchod, odkud budete moci... Nope. Jo, chápu, kam tím míříte. Něco jako Mission Impossible, ale nope. Ne! Ne! Nope. Jsem teď tatínek a k tomu počestný podnikatel. Vyrábím chutné džemy a marmelády. Cože? Chutné marmelády. O, posmíváte se, jak libo. Děkuju, nemám zájem. A dám vám tip. Místo toho, abyste lidi unášeli z domu, pokuste se jim nejdřív zavolat. Zbohem, pane Megaprde.